Pokud chcete používat Google Jamboard na vlastní doméně, tak je možné, že nemáte tuto službu aktivovanou. V administrátorské konzoli můžete přejít do aplikací. Tady jsou klasické aplikace Google, tak jak je znáte. No a tady já mám Jamboard zapnutý, ale můžete ho buď zapnout nebo vypnout pro všechny. Případně můžete samozřejmě ho zapnout nebo vypnout třeba jenom pro nějakou organizační jednotku. To už nechám na vás. Ale takhle jednoduše, tento jednoduchý krok stačí. Tímto se ten Jamboard zapne. A uživatelé ho v té nabídce budou mít zhruba do 24 hodin, ale podle mých zkušeností ho tam mají většinou tak třeba do hodiny, do dvou.